Dobrý den, přátelé, vítám vás u pravidelného pondělního blogu. V dnešním blogu bych vám chtěl na názorné vizualizaci představit, jak měl vypadat správně zásah ochranky při atentátu na prezidenta Klause v Chrastavě. Takže v okamžiku, kdy pan prezident přichází k davu spořádaných občanů Chrastavy, aby se s nimi pozdravil, spatřila ochranka muže v maskovací uniformě, která se prodírá davem do blízkosti prezidenta. V tomto okamžiku měli členové ochranky vytvořit kolem mého přítele Václava takzvané vajíčko a v momentě, kdy útočník držel v ruce zbraň, měla ochranka reagovat asi takto. Výstřelem měla okamžitě zneškodnit útočníka, aby pak mohla plynule návštěva pana prezidenta v Chrastavě pokračovat. V takovém případě by nemohlo dojít ani k minimálnímu zranění Václava. Takže ať už se nic jiného podobného neopakuje a já přeji Václavovi jen to nejlepší.